Člověkem, který si dokázal zachovat empatii, vstřícnost, pozitivní myšlení a hlavně úsměv i přestíhu, kterou by unesl málo kdo, je sestra Marie Křížová. Jako vystudovaná sestra zahájila profesní kariéru na začátku 70. let, ale po mateřské s těžce postiženou dcerou, jako by už pro ní ve zdravotnictví nebylo místo. Nikde jí nevěřili, že práci ve zdravotnictví s takovou náloží zvládne. A tak ve Vlašimi, kde s rodinou žije, prošla řadou zaměstnání, včetně profese dělnice v továrnách na nábytek a na střelivo. V roce 1984 konečně dostala práci, po které toužila. Získala místo zdravotní sestry v rehabilitačním ústavu Kladruby, kde je dodnes. Jako sestra postupně prošla celým ústavem a všude se výborně osvědčila. Díky profesionalitě, píli a znalostmi oboru, které si stále rozšiřuje, i obyčejné laskavosti, s níž se obrací k pacientům i kolegům, již od roku 1988 úspěšně zastává pozici staniční sestry. Na smíšeném lůžkovém oddělení, kde pečují o pacienty od stavu po amputaci končetiny až po kvadruplegiky, řídí multifunkční tým o 25 pracovnicích. Její pracoviště má přes 60 lůžek a více než polovina pacientů jsou cizinci. A tak se Marie musí postarat nejen o zahraniční klienty, ale i jejich doprovod. V současné době ji čeká rekonstrukce oddělení za provozu, což už ostatně zvládla několikrát. Marie Křížová je členkou komise kvality péče a podílí se na vytváření standardů, metodiky a postupů ošetřovatelské péče. Zdravotnictví věnovala už 33 let. Marii i její kolegy vlastně nejvíce posilují sami pacienti. Mají těžké postižení, ale když se do Kladrub vracejí a říkají my k vám jedeme domů, přijeli si i pro naději a sílu k životu. Jedním z lidí, u kterých ji nacházejí, je Marie.